Vážené studentky, vážení studenti, dovolte mi přivítat vás u dnešní již 11. lekce z předmětu Úvod do GIS. Dnes navážeme na analýzy a syntézy v GIS, které jsme začali již v minulé přednášce. To, co vidíte zde, ty šedé body jsme probrali tedy minule a dnes se zaměříme na ten zbytek těch základních analytických funkcí GIS. Opět připomínám, že máte k dispozici jednotlivé nástroje a to jejich zřetězení a způsob použití je potom na vás, na vašich dovednostech, které postupně ve cvičeních získáte ještě i v dalších předmětech. Dnes se zaměříme zejména na vzdálenostní analýzy, protože tyto tři body jsou v podstatě všechno o analýzách vzdáleností a potom si povíme něco o analýzách modelu reliefu, protože model reliefu je jednou ze základních složek GIS dat, takže u geografických dat, takže na to se podíváme a zmíníme ještě potom další typy analýz, které v GIS můžete provádět. Nejčastější vzdálenostní analýzou, tou nejjednodušší, tak je tvorba nějaké obalové zóny, používá se to nadvektorovou sítí, nebo nadvektorovou reprezentací, nad tou vektorovou sítí potom se provádějí vzdálenostní analýzy, které se řeší pomocí orientovaného grafu a tohleto je vlastně věc, kterou znáte z různých softwarů plánovací cesty, z různých navigací a tak dále. Tvorbu obalových zón neboli bufferů si troufnu říct, že už jste také ve cvičeních viděli. Viděli jsme to i trošku u těch topologických překrytí v předchozí přednášce, už to také naznačeno bylo. Nad rastry potom se počítá takzvaná vážená vzdálenost, to znamená vzdálenost, která zohledňuje to, co v tom terénu je, jak je která část terénu průchozí, neprůchozí a tak dále. A potom nalezení nejkratší cesty po tom povrchu. Takže toto si za chvíli rozebereme. Pojďme ale od začátku, jasně tady ještě poznámka, že tahle ta problematika u toho bufferu, té obalové zóny, může být docela jednoduchá, je to v podstatě nějaká analytická geometrie, euklidovská geometrie, s čím si vystačíme, ale proto, abychom mohli vlastně modelovat to, že ve skutečnosti nikdy se ve světě nepohybujeme pouze přímou čarou, tak na to právě potřebujeme buď to analýzy sítí a nebo potom tu mapovou algebru a váženou vzdálenost. Takže pojďme se podívat na tu obalovou zónu. Tady vidíte tři ukázky, jakým způsobem vypadá obalová zóna od bodů, od linie, od polygonů. Připomínám, že dnešní GISy krom těchto základních umí třeba od linie udělat levý buffer, pravý buffer. Tady u toho polygonu můžete udělat pouze vnější buffer, pouze vnitřní kombinaci obojího, nebo tady ten plný buffer, takže tam je třeba samozřejmě číst návody k tomu nástroji. Neplést ještě pojem obalová zóna do angličtiny buffer s pojmem obálka, v angličtině překládáno envelope. Ta obálka souvisí s minimálním ohraničujícím objektem. A o tom si budeme povídat potom v prostorových databázích, to bych sem teď nemíchal, tady mluvme o obalové zóně. Příklad, který tady máte uvedený, tak zase využití obalové zóny v nějakém kombinovaném dotazu. Tady je v podstatě použité topologické překrytí, takže hledáte plochy, proč je použité, protože potřebujete najít plochy jenom těch částí lesů, které jsou skutečně v té oblasti. Takže vezmete dálnici, vezmete obalovou zónu a
potom uděláte průnik. Děláte průnik až s tou obalovou zónou. V ArcGISu jsme si říkali, že pro topologický dotaz, pozor na to, pro prostorový dotaz, nikoli pro topologické překrytí, tak máte možnost ten buffer udělat v jednom kroku s tím dotazem. Ale kdybyste tohle to udělali prostorovým dotazem, tak zjistíte plochy i vždycky celého toho prvku, to znamená i tuto plochu lesa. Takže tady pro tyto účely je třeba použít skutečně topologické překrytí. A vidíte tady použití té vzdálenostní analýzy toho bufferu. Takhle to vypadá nad vektory. Když se podíváme na raster, tak tam se nepočítá klasický buffer, ale v tomhle případě, kdy se počítá vzdálenost od jednotlivých železničních zastávek, tak se pro každou buňku rastru spočte vzdálenost od nejbližší železniční zastávky a potom uděláte, takže tady bude třeba vzdálenost, já nevím, řeknu 100 metrů, 200 metrů, 300, 400, 500, tohle by měla být asi kilometrová, ne pardon, 3 kilometrová hranice, takže prostě každá ta buňka ale bude mít trošku jinou hodnotu od 0 až do 3 kilometrů. A tady potom zřejmě 3 až 6, 6 a více. To znamená, že v závislosti na tom, kam kliknete tady do toho rastru, tak se vám zobrazí jiná hodnota vzdálenosti. Když potom provedete tu reklasifikaci zmíněnou tady v tom bodu 2, tak když kliknu kamkoliv sem do té růžové oblasti, vždycky dostanu hodnotu 1, a tady všude získám hodnotu do no data. To je důležité si uvědomit, že tam v podstatě musíte tu obalovou zónu udělat na dvakrát. Nejdřív spočtete tu vzdálenost každé buňky a potom to reklasifikujete, abyste získali vrstvu, se kterou můžete pracovat dál, když budete chtít binárně rozhodovat, leží v oblasti, neleží v oblasti. Takže to jsou vzdálenostní analýzy, jak se dají dělat ty základní nad rastrem. Tady si ukážeme ještě další věc, a to jsou analýzy sousedství. Vy můžete v podstatě dál vyhodnotit, jaké oblasti mají blízko ke kterým železničním zastávkám. Tam se používá metody týznových polygonů, někdy také nazývaných jako Voronoi diagramů, kde se geometricky dá dokázat, že to vymezuje oblasti, ze kterých je to nejblíže právě do té konkrétní železniční zastávky. Asi tušíte, že tam je trošku problém, protože zase zanedbáváme tu realitu, to, že tady odsaď je to nejblíže právě sem, je hezké, v euklidovském prostoru to platí, ale co když tady bude řeka a nebude přes ní žádný most, takže bude logicky lepší dojít sem do té zastávky. A to právě řeší ty trošičku už komplikovanější vzdálenostní analýzy, na které se podíváme dál. Začneme váženou vzdáleností, která tedy připomínám se počítá nad rastry, a ta vážená vzdálenost si všímá toho, že bychom měli v podstatě uvažovat prostor, kterým se pohybujeme, že ten reálný svět není euklidovskou geometrií. Samozřejmě tam platí pravidla euklidovské geometrie, ale je to omezeno tím, kudy můžeme a nemůžeme jít. Tady máme ten příklad s tou řekou, kde je asi jasné, že pokud budu muset jít dolů, přebrodit řeku, vrátit se nahoru, tak ta cesta bude asi náročnější než nějaké situaci, kdyby tady byl most a já tu řeku přešel nebo přejel po tom mostě. Vliv tedy na tuto vzdálenost má tvar terénu, velice významný, tvar komunikační sítě, prostupnost povrchu, jestli tedy, pokud se pohybujeme někde mimo cesty, tak jestli se pohybujeme v lese, jestli se pohybujeme někde na louce, ve stepy a tak dále. Právě proto, abychom byli schopni tyto faktory modelovat, můžeme použít tu váženou vzdálenost. Abychom váženou vzdálenost mohli vypočítat,
tak musíme vytvořit nejdříve povrch nákladu, v angličtině cost surface. Toto je velice důležitý povrch, který nám, my ho reprezentujeme jako rastr, takže každá buňka toho rastru má informaci o tom, kolik vás stojí peněz, energie nebo času, to záleží na tom, v čem to vyjádříte, kolik vás stojí překonání této buňky, to znamená ujít tu vzdálenost přes tu buňku. A je jasné, že jestliže tam bude buňka, na které leží komunikace, tak po té komunikaci bude to cestování snazší, to znamená, bude mít menší tu, třeba tu časovou náročnost, než když se budete pohybovat po louce v lese, a nebo kdybyste se třeba chtěli pohybovat uvnitř nějakých, nebo kdyby vám stála v cestě budova, tak samozřejmě asi kvůli tomu, abyste prošli, nebudete bourat, to znamená, ta bude mít extrémně vysokou cenu nadsazenou tak, aby se ten algoritmus potom hledání nejlevnější cesty tomuto objektu vyhnul. Takže ten cost surface je velice důležitý proto, aby jste následně z té analýzy nejlevnější cesty dostávali reálné výsledky. Pojďme se podívat, ještě tady shrnutí, co do něj lze zahrnout, to znamená objekty na povrchu, ať už antropogenní, ať už je to samotný krajinný pokryv, neboli tedy land cover. Samozřejmě vlastní průběh terénu a s ním související převýšení a potom nějaké anizotropní faktory, jako třeba je převládající směr větru, zase záleží, pro které druhy dopravy byste to zohledňovali. V každém případě tyto vlastnosti reálného světa se modelují následně jako faktory, jako jednotlivé složky toho povrchu nákladů, a v té rastrové reprezentaci se tedy bavíme o tom, že pro každou z těchto složek je možné vytvořit rastr, ty rastry potom dát nad sebe a z nich složit rastr nákladů. Tak, pojďme se na tyto čtyři faktory podívat podrobněji. Úplně nejzákladnějším je takzvaný frikční povrch a pojďme rovnou na něj. Ten frikční povrch, povrch odporu krajinného pokryvu, nám v podstatě říká, když by ten terén byl úplně rovný, nepracovali jsme s ním, nebo nebyl pro nás důležitý, a říká nám, že pokud se budu pohybovat po komunikaci, což je jedna z kategorií pokrytí toho území, tak se budu pohybovat velice rychle, protože ta náročnost je malá. Když budu mít za úkol jít někde po louce, tak už je to náročnější. Vidíte, že to tady vyjádřeno v násobku těch jednotek. Dejme tomu, že tohle je minuta, 10 minut. Můžeme si to představit třeba jako časové jednotky, to je jedno. Pokud půjdu vysokým lesem, tak to bude náročnější než po louce, a pokud se budu pohybovat nějakou kosodřevinou třeba nebo nějakými křovinami, bude to ještě náročnější. Tady máme ještě tu kategorii orné půdy, která je asi zase více náročná, než pokud budete pouze po louce. V každém případě volba těchto hodnot je zcela zásadní a nastavuje se buď to experimentálně, nebo pokud najdete třeba nějakou práci, která řešila podobnou problematiku, jako vy se chystáte řešit, můžete využít ty hodnoty, které tam byly experimentálně odvozeny. Další faktor terénního reliéfu nám říká jednoduchou věc. Jestliže změřím vzdálenost v mapě, nebo teda v GISu, tu vodorovnou rovinou, tak bude vždycky kratší, než když tu samou trasu půjdu nebo změřím po povrchu. Takže je tam třeba zahrnout ty výškové poměry. Vertikální faktor, neplést s tím faktorem předtím, nám říká, že když jdu do kopce, tak je to náročnější, než když jdu z kopce. Vydám více energie, ať už se mi bude jednat o chůzi, ať už se mi bude jednat o to, že tam pojedu autem, vydám víc benzínu a tak dále. Myslím si, že to je celkem jasné. Ten poslední faktor je anizotropní, to znamená, že
Záleží na směru, kterým se pohybuji, a podle toho mi ten faktor ovlivní ten pohyb kladně nebo záporně. Když, dejme tomu, převládající směr větru tady bude tímto směrem a já se budu pohybovat proti tomu větru, tak samozřejmě to bude energeticky náročnější, než když pojedu tímto směrem. Takže to byl ten horizontální faktor. A teď je důležité dát z těchto faktorů, které jsou reprezentovány, jak už jsem říkal, jako rastry, dohromady výsledný rastr nákladu, povrch nákladu vyjádřen jako rastr. Vy nemůžete jít a sečíst pouze ty hodnoty. Použijete k tomu mimo jiné lokální funkci mapové algebry, protože berete vždycky ty buňky, které jsou nad sebou, že jo, v těch rastrech. Ale nemůžete použít pouhý součet, protože asi třeba vertikální metr bude jinak energeticky náročný než horizontální metr. Ten vertikální metr může být více energeticky náročný, budeme se bavit o chůzi třeba. Tohle je to, co musíte stanovit experimentálně. Já odkážu, ty obrázky, které tady ukazuju, jsou z diplomky Tomáše Řeháka, můžete si ji vyhledat, a pokud by vás to zajímalo víc, o tom, jak se dá sesadit právě, jak se dají sesadit tyto rastry dohromady, tak doporučuji tuhle diplomku. Jde tam o to, že to musíte potom nějakým způsobem také experimentálně ověřit. Tak, my si pro teď tentokrát ukážeme, jakým způsobem se z povrchu nákladů vytvoří povrch vážené vzdálenosti, a ukážeme si to jenom na tom frikčním povrchu, aby ta demonstrace byla jednoduchá. Takže ten frikční povrch už jsme viděli, víme, o co jde. Řekneme, že ten povrch nákladu v tuto chvíli je složen pouze z toho frikčního povrchu. Ostatní faktory jsme zanedbali. Teďko povrch vážené vzdálenosti si můžeme představit tak, že my si zvolíme bod, do kterého se chceme dostat, a v podstatě začneme počítat hodnoty těch ostatních buněk. Takže tady víme, že v té buňce už jsme, to znamená, ta hodnota bude 0. Tady do té buňky, abychom se z téhle buňky dostali sem, hodnota bude 1. Z téhle buňky, abychom se dostali až sem, tak ta hodnota bude 2. A tak dále, a tak dále. Tady, že jo, 10, tady to bude 20. Takže když se podíváte, vidíte to, že skutečně povrch nákladů, povrch vážené vzdálenosti. Když se na tohle podíváte a zamyslíte se nad tím, tak ono to v podstatě vypadá ve 3D zobrazeno jako nějaký hrbolatý trichtýř, kdy tady ta výpust z toho trichtýře je tento bod. Takže následná analýza nejlevnější cesty je už potom jednoduchá, protože ta funguje, můžeme si to představit tak, že kamkoliv na ten povrch umístíme kapku vody, tak ona si sama najde místa s největším sklonem a co nejrychleji steče do toho konce. Takže když bychom si řekli, že půjdeme třeba tady odsaď, z té 115, tak ta asi půjde do té 90. Mohou tam být ještě různé nejednoznačnosti, ale to se většinou řeší větším okolím toho bodu. Takže tady odsaď půjde z 90 do 60, 40, 30, 20, 10, 0. To znamená, vyhledání té cesty už potom je fokální funkce mapové algebry. Vždycky pracuji třeba tady s okolím tohoto bodu, hledám největší sklon a tou cestou se vydávám. Oproti tomu výpočet toho povrchu vážené vzdálenosti je globální funkce mapové algebry, protože pro výpočet hodnoty jedné buňky, třeba této, potřebuji potenciálně znát, v tomhle případě všechny tyto buňky, a když jsem až na kraji, tak potenciálně potřebuji znát všechny ty předem vypočítané buňky. Takže
To je využití globální funkce mapové algebry, které jsem vám sliboval předvést na příkladě na konci minulé přednášky. Když to shrnu, vypočítávám-li nejlevnější cestu přes rastr, tak používám jak lokální funkci mapové algebry, když dávám dohromady povrch nákladů, potom globální funkci, když dávám dohromady povrch vážené vzdálenosti a ve výsledku používám při nalezení nejlevnější cesty fokální funkci mapové algebry. Jediná, která se tu nepoužívá, je ta zonální. Kromě klasického využití hledání nejlevnější cesty, to znamená postupovat z vybrané buňky někam dolů z kopce, je možné vlastně ten povrch vážené vzdálenosti využít i k opačnému experimentu, a to je to, že naopak budete zjišťovat šíření nějakého jevu, například požáru. Když si to představíte tak, že tady to výpust toho trichtýře zapálíte a ten plamen bude postupovat rovnoměrně nahoru po tom povrchu, tak vlastně v tom průmětu na terén se dozvíte, jak rychle se ten plamen bude šířit, v kterých oblastech. Je to v podstatě obrácená záležitost. Ale zpět k tomu nalezení nejlevnější cesty, ten příklad, který tady budu ukazovat, je opět z té diplomové práce, co už jsem odkazoval. A představme si, že budeme řešit nalezení nejlevnější cesty někam do nějaké nemocnice nebo do stanice horské služby. Tady máme ukázku z té diplomové práce koeficientů pro ten frikční povrch. Takže vidíte, že tady zohledněno samozřejmě ta sanita nejlépe pojede po silnici. Neměli jsme tam první třídy, to znamená druhé třídy, třetí třídy, ostatní silnice, nespevněné cesty, já budu procházet jenom některé ty body, pěšiny. Vodní toky jsou pro tu sanitu nepřekonatelné, proto se tam nasadí takováto hodnota, aby se jim ten algoritmus vyhnul. A tady jsou kalibrované různé typy povrchu, takže zase vodní plocha musí být nasazena takovýmto způsobem. A tady máte tady nastavené tyto hodnoty. Ty musely být odvozeny. My jsme vlastně začínali jsme nastavenou rychlostí, jakou se tam asi můžeme pohybovat, a z toho se potom vypočítali tyto hodnoty, tak aby to bylo celočíselné, aby vlastně ten vztah byl obrácený. Že jo? Takže to je frikční povrch. Potom tady existuje funkce, která dává dohromady pro tu lokální funkci mapové algebry výpočet toho povrchu nákladů, takže vidíte, že tam je zahrnut i sklon svahu k těm horizontálním hodnotám. Zdůvodnění toho výpočtu, viz diplomová práce. Potom nám vznikne něco takového, je to tedy spojení těch rastů, které jsem zmiňoval, a v podstatě čím tmavší buňka, tím horší její překonání. Když se podíváte, ty černé buňky tady, to jsou vodní toky. Kdo to znáte na Šumavě, tak pro představu, toto je soutok Vidry z Křemelné, Čeňkova Pila. Tady je někde Křemelná, tady teče Vidra. Jsou to data, která jsme měli k dispozici z nějakého našeho projektu, takže proto volba oblasti, jinak to nemělo žádný hlubší význam. Dá se z toho spočítat, jako můžete spočítat sklony a směry sklonů pro klasické DMR, tak tady to můžete spočítat pro tento povrch samozřejmě taky. A tady máte už vypočítan povrch vážené vzdálenosti. To znamená ten trichtýř. Pro nás ta výjezdní místa byla 3, takže v podstatě ty trichtýře tam jsou 3 vedle sebe. A dají se mezi nimi najít hranice, takzvané spádové oblasti. Takže vy můžete ty spádové oblasti, jak jsme si ukazovali na začátku pro ty železnice, tak vy je můžete vlastně vytvořit na základě reálných dat tak, aby odpovídali skutečnému pohybu v té oblasti, nikoliv, aby to odpovídalo
pouze euklidovské geometrii. Podotýkám, že samozřejmě tato hranice není relevantní, protože to je hranice mezi tím, kde jsme měli a neměli data. Tady někde ve skutečnosti může být třeba další stanice nebo bude někde tady a vznikne tady nějaká jiná hranice těch oblastí. Že to pozor, pozor na tu interpretaci. No. Tak, teď předpokládejme, že se tady stala nějaká nehoda a my můžeme spustit tu kapku vody po tom povrchu a vypočteme si už nejlevnější cestu. Pro kontrolu, když se na to podíváme, tak ještě tady to vypadá relativně dobře, protože tady to, ono se to pohybuje, to může vypadat, že to jde po vodních tocích, ale tam ve skutečnosti vedla ještě nějaká cesta vedle, to uvidíme za chvíli, a máme tady tedy geometrii té cesty. Když se ale podíváme tady, pardon, to nebyly vodní toky, ale byla to asi taky cesta, tam byla jenom špatná symbolika. Tady, když se na to podíváme, tak vidíme, že zcela nesmyslně je tady vedena to, že to sjede do údolí už, a pak se to šplhá zpátky a zase dolů. A pak to už pokračuje v pořádku. Tady asi měla být upřednostněna tato cesta. A to je přesně to, co jsem zmiňoval na začátku. Velice záleží na tom, jakým způsobem sestavíte tu funkci pro povrch nákladů. Tady by bylo potřeba více zdůraznit vliv toho terénního reliéfu a když to uděláte, tak potom už ta analýza skutečně navrhne tuto cestu. Proto jsem taky zmiňoval, že celou tu věc, celý ten výpočet toho povrchu nákladu je třeba experimentálně ověřit. Tak, takže to je k té nejlevnější cestě. Obecně, k čemu se to dá použít? Dají se hledat nejvhodnější koridory pro nějakou liniovou stavbu. Armáda toto používá pro nalezení optimální trasy při plánování, nějakém strategickém plánování ofenziv. Je to docela používaný nástroj. Lze toto použít pro nějaké základní modelování povodní, i když pravdou je, že většinou ty povodně se potom modelují ve speciálních hydrologických softwarech a GIS připravuje data a pak je zase vizualizuje. Můžete to používat jako to obrácenou analýzu toho šíření ohně, tak obecně modelování vlivu jakýchkoliv zplodin na životní prostředí, to znamená, máte nějaký zdroj znečištění a můžete modelovat, kam se to potom z toho zdroje šíří, takže jsou to nějaké ty studie EIA a tak dále. Takže to bylo k těm rastrovým analýzám vzdálenosti, vážné vzdálenosti. Jak už bylo zmíněno, vektorovou obdobou k vzdálenostním analýzám nad rastry, k tomu hledání nejlevnější cesty, jsou analýzy sítí. Zase se jedná o hledání nejkratší vzdálenosti. Síť tvoří ohodnocen graf. Pokud máte nějakou matematiku za sebou, tak tušíte, co to je graf, co to je ohodnocen graf. A můžete se potkat také s pojmem liniová topologie, to znamená, že se tam řeší pouze liniová topologická pravidla. V podstatě vy ty analýzy sítí pravděpodobně znáte z toho uživatelského hlediska, kdy si najdete cestu od někud někam, ono vám to napíše, jak dlouho vám to bude trvat, kudy máte jet. Ale proto, abyste tuto analýzu mohli spustit, tak si musíte tu vektorovou síť připravit. Zaprvé tedy potřebujete liniovou vrstvu, která je topologicky čistá. Co je to topologicky čistá, víme. Nemusí být v topologickém datovém formátu, ale musí skutečně tedy sedět to, že pokud se dvě linie dotýkají, mají se v tu chvíli dotýkat. Pokud se nedotýkají, je to skutečně proto, že tam třeba nejde přejít mezi těmi liniemi a tak dále. Potom přiřadíte této vektorové síti pravidla, které vám určí, jakým způsobem se po té síti můžete pohybovat. To si řekneme za chvíli samozřejmě víc o těch pravidlech.
Potom přiřadíte další atributy, které už jsou potřeba třeba pro ty výstupy z analýz, aby bylo možné vygenerovat itinerář cesty, abyste tedy mohli říct, že nepojedete přes hranu 1, hranu 27, hranu 30, pak odbočíte na hranu číslo 37 a tak dále. Ale abyste tam měli místo toho názvy těch silnic, pojmenování ulic a td. A td. Pravidla pohybu po té síti dělíme na pravidla uzlová a hranová. Tam v podstatě u toho hranového pravidla řeknete, kterým směrem, jestli oběma nebo jenom jedním, je hrana průchozí a jakou rychlostí. Uzlová pravidla nám říkají, kterým směrem můžeme projít uzlem a také můžeme i modelovat, za jakou dobu tím uzlem projdeme. Protože představte si křižovatku, kterou projíždíte rovně, je to světelná křižovatka a víte, že směrem rovně vám tam padne zelená co 30 vteřin, ale budete-li chtít odbočovat doleva, tak tam budete čekat 2 minuty. To znamená, pro každý ten průchod uzlem je ten čas jiný. Další, že můžete ta pravidla definovat pro různé druhy dopravy, to znamená, tou hranou projedete jinak na kole, jinak autem, stejně tak uzlem. Pravidla se ukládají do atributových tabulek, ze kterých se potom vytahují. A jenom poznámka na okraj, někdy úplně na začátku u vektorových datových modelů jsme si zmiňovali i dynamickou segmentaci s tím, že se jí nebudeme příliš zabývat, ale pokud dochází ke změně nějaké hodnoty toho atributu i jinde než v uzlu, třeba ta příklad té změny maximální povolené rychlosti, to je asi velice jasné, tak je třeba použít i tu dynamickou segmentaci právě proto, abyste byli schopni adresovat to místo, kde k tomu skutečně dochází a nevkládali do té sítě zbytečně další uzly. Tak, takže to jsou pravidla pohybu po síti. Z těchto pravidel se pro každý element toho grafu, to znamená pro každou jednotlivou hranu a pro každý jednotlivý úzel a ty průchody tím úzlem a průchody hranou se počítá cena cesty. To je základní atribut, který potřebujete k tomu, abyste mohli vůbec tu síťovou analýzu provést. Úplně nejjednodušší je vzít vzdálenost a počítat tedy to na základě geometrické vzdálenosti. To znamená, kratší cesta je rychlejší. Uzel v tomto případě, protože je to bod, tak bude mít nulovou vzdálenostní náročnost a ta hrana podle její délky. Z praxe ale asi víte, že ta nejkratší vzdálenost vždycky nemusí být nejrychlejší a proto je lepší modelovat časovou vzdálenost. To znamená, že vezmete v úvahu to, jak rychle se po té hraně můžete pohybovat. Nebo tím uzlem. Takže řeknete, že po silnici první třídy mohu jet 90 km v hodině, po silnici druhé třídy 70 km. A když si toto použiju, tak budu mít dvě potenciální trasy, kudy jet, tak mi asi vyjde lépe ta silnice první třídy, kde budu mít rychlejší postup. Tady tu cenu cesty si můžete v podstatě představit jako obdobu hodnoty buňky v tom povrchu nákladu u vzdálenostních analýz. Když máte toto připraveno, můžete pomocí aplikace grafových algoritmů počítat a vizualizovat tu optimální trasu pro průchod sítí. Ta cena cesty nemusí být jedna, ale může jich být celá řada. Dovedeme si představit, že nějaká hrana má jinou cenu cesty ráno, večer. Představte si, že jedete, pokud jste plzeňští, z Lochotína ráno dolů do města po jedničce nebo po čtyřce tramvaji, tak víte, že tam v tu chvíli ta silnice bude mít asi náročnější cenu cesty, protože bývá ucpaná. Odpoledne zase směr dolů je volný, směr nahoru je ucpan a tak dále. Takže to je i ta vlastně ta závislost na směru průchodu hranou
dá se najít analogie i pro ty uzly. A tady ještě znova poznámka, že změna toho atributu může přijít kdykoliv na linii, nejenom v uzlu, takže zase odkaz na dynamickou segmentaci. V podstatě pouze tím, co se rozhodnete všechno ještě modelovat, tak tím jste omezeni v těch vašich výsledcích. Samozřejmě čím víc faktorů budete zohledňovat v tom vašem modelu, tím ten model bude složitější a bude hůře implementovatelný a potom udržovatelný. Všechno je to otázka toho, kolik času a energie do té analýzy chcete investovat. Tak poslední ještě, samozřejmě ten atribut je směrování, přikázané směry jízdy, zákazy. To může platit i pro hrany, ale je to hlavně specifické pravidlo pro uzly. Pro ty hrany jsou to většinou jednosměrky, že jo? Pro uzly potom jsou to směry průchodu křižovatkou. Co je třeba ošetřit při tom budování sítě, je trošičku konflikt se základním topologickým konceptem, který říká, že linie se smí protínat pouze v uzlu. V čem je problém? Pokud modelujeme nějaký nadjezd a podjezd, tak to můžeme modelovat buď to jako neplanární uzel, nebo jako planární uzel. Neplanární uzel neznamená nic jiného, než že tam ten uzel prostě není, ale potom toto je porušení topologie. Řeší se to tak, že se to označí jako topologická výjimka. Druhá varianta je, že tam ten uzel uděláte, abyste zachovali topologickou korektnost a definujete pouze povolené průchody směru tím uzlem. To znamená, že v podstatě omezíte odbočky a tím pádem máte zase ten model odpovídající tomu podjezdu a nadjezdu. Záleží na softwaru, v kterém to implementujete, co vám povolí, co vám nepovolí. Takže to byl neplanární úzel, planární úzel. Když máte připravenou tu síť, tak už můžete ty analýzy spouštět a pracovat s nimi z uživatelského hlediska. Pojďme si tedy podívat na to, co nám ten GIS umožňuje. Tak za prvé hledání optimální trasy, to nemusí být pouze dva body, ale může to být nějaká rozvážková služba. V Praze takhle před časem řešili optimalizaci svozu popelnic, aby najezdili po městě co nejméně, to znamená, ty aplikace skutečně se používají. Tady vidíte nějaký příklad itineráře třeba. Hledání cesty do nejbližšího zařízení, tak tady je ukázka nějaké dopravní nehody. Sanitka výjíždí tady odsaď, našla nejlevnější cestu sem, tam naloží zraněného a vrací se, ale vrací se jinam, protože v tu chvíli třeba tady ta, je to už v jiném čase, tady ta ulice může být ucpaná, případně je jednosměrná a je výhodnější dostat se do této nemocnice. To znamená, tam skutečně ty podmínky se mohou měnit a zase záleží na tom, jakým způsobem je to modelováno. Další příklad, když se podíváme, tak tady máme ukázku nějakého, to je třeba restaurace, může to být nový supermarket a my vyhodnocujeme, které domácnosti ještě leží v nějaké dochodné vzdálenosti od té restaurace. Budeme vědět, že dejme tomu do této oblasti, tak tam ty lidi většinou dojdou, tady z téhle oblasti dojdou pouze, pokud jsou informováni, že tam nějaká taková restaurace je, takže má smysl získat adresy na tu oranžovou oblast a těm poslat třeba nějakou reklamu. Samozřejmě ta alokace zdrojů může být i, já nevím, řešili se takovým způsobem přidělování kolejních míst podle dojezdové vzdálenosti, řeší se tím dopravní dostupnosti úřadů a tak dále. Těch příkladů může být celá řada.
Co je důležité si uvědomit, zvlášť tady u té dopravní dostupnosti, že zatímco ty rastrové analýzy pracují skutečně plošně, tak tyhle ty analýzy nad vektorovou sítí pracují pouze po té lineové síti. A tady vždycky ta plošná reprezentace je jenom pospojování konců těch linií. Tady u toho města to ještě tak nevadí, ale když vidíte potom výstup z takové analýzy, která zahrnuje i nějaké vesnické oblasti, ne tak zabydlené území, s tím pádem zřidší komunikační sítí, tak tyto úseky jsou často velice dlouhé a může to svádět k informaci, že celé toto území je nějakým způsobem dostupné za určitý čas, ale ve skutečnosti není, protože vy musíte počítat ještě ten čas, abyste se dostali na tu komunikační síť. Tak to bylo k této analýze. Potom další, co můžete hledat, hledání všech propojených prvků. Představte si, vypadne v elektrické rozvodné síti nějaký prvek, transformátor a vyhledáte, které všechny odběratelé to postihlo, vyhledáte je, pak máte nějaké kategorie těch odběratelů a pak je začnete zapojovat, řekněme, prioritně nemocnice, státní úřady, školy a tak dále, domácnosti nakonec. Zase řešeno při různých výpadcích proudů, když je někde přetržené vedení a tak dále. Další modelování zatížení sítě, to zase spíše použijete v dalším typu inženýrské sítě, to jsou vodovody, kanalizace, buduje se nové satelitní městečko, teď se tam připojí další domy k rozvodné vodovodní síti a tam je třeba spočítat, jestli ten tlak v té síti je ještě dostatečný pro to, abyste mohli připojit dalšího uživatele, nebo jestli už musíte vybudovat nějakou přečerpávací stanici, případně nějakou tlakovací stanici, pokud se to týká plynu. Takže to je to modelování zatížení sítě. A to už je všechno k vzdálenostním analýzám a my se teď podíváme na další skupinu a to jsou analýzy nad digitálním modelem reliéfu. Obecně se samozřejmě nejedná o analýzy pouze na digitálním modelem reliéfu, ale můžete analyzovat jakýkoliv povrch. Nicméně právě DMR je úplně nejčastějším případem, který analyzujete. Připomeňme si, že ji můžeme mít reprezentovanou jako nepravidelnou trojlinkovou síť, tedy TIN, nebo jako raster v té podobě gridu, kterou jsme si zmiňovali. Tady vzpomeňte si na to, jakým způsobem se rastrová reprezentace povrchu tvoří, nebo i případně ta trojlinková síť, to už tady opakovat nebudu. A pojďme se podívat na ty analýzy, které s tím můžete dělat. Tady řekněme, že máme příklad nějakého digitálního modelu reliefu, takhle ošklivě zobrazeného. To je ta standardní vizualizace, kterou když si natáhnete do GISu, tak se vám to obarví. Tohle by mělo být čím nižší buňka, tím světlejší, tím vyšší, tím tmavší. Takže samozřejmě, pokud s tím chcete nějak pracovat, měli byste být schopni si to vizualizovat, jak potřebujete. My si tady ten základní vizualizovat nebudeme, ukážeme si potom, co se s tím dá dělat, ale první, co můžeme vypočítat, je sklon svahu a směry sklonu svahu. Toto v trojúhelníkové síti máte uloženo implicitně, protože každý ten trojúhelník ví, jaký má sklon a kam je směřován. To plyne z definice roviny, která je definovaná třemi body. Tady se můžeme podívat tedy na směry sklonů svahů a na sklony svahů. Takže u těch směrů sklonů svahů tady musíte znát trošičku legendu, abyste věděli podle barvy, kam je který ten svah orientován. Tohle už je asi trošičku čitelnější. Tady čím zelené jsou v podstatě mírně skloněné svahy, nebo rovina žluté jsou středně skloněné a červené jsou ty nejsklonitější. Takže tady vidíte ty nejsklonitější oblasti.
Toto se většinou používá, tyto dva povrchy, pro celou řadu dalších analýz. Co můžete spočítat dál, tak je analýza osvětlení toho reliéfu, dopadající tedy sluneční světlo. To můžete použít buď to k nějakým analýzám typu zjišťování, kde se daří kůrovci, kde by se dařilo v jiné révě a tak dále. Často se také používá k vytvoření plastického reliéfu a právě k nějaké rozumné vizualizaci toho digitálního modelu reliéfu. Takže v tom případě se umísťuje zdroj světla na severozápad, což je směr, ve kterém slunce v našich zeměpisných šířkách nikdy nesvítí, ovšem je toto zaužívané, a je to zaužívané proto, že tímto směrem dopadá slunce do většiny školních tříd, tak aby pravákům nevrhalo stín přes stín pera, když píšou. A z toho to vlastně pochází, objevilo se to i v GISech, že nejsou zvýhodněni leváci, to už je jiná věc. Takže to je to osvětlení reliéfu. Má to jak analytické možnosti, tak i čistě estetické. Další, co můžete používat, vzpomeňte si na to, že jsme si říkali, že existuje něco jako Digital Surface model, digitální model povrchu, kde máte tedy ten reliéf plus vegetaci, plus budovy a tak dále. A když tyto dva povrchy odečtete od sebe, tak vidíte, že vám vypadnou právě nějaké zalesněné oblasti, nějaké oblasti okolo silnic, kde bude pravděpodobně u vodních toků, nevím, co to tady je, tak tam bude třeba vysazené nějaké stromořadí a tak dále. Máte tady, tohle by mohl být tohle bude asi intravilán nějaké obce. Takže to je ta cut and fill analýza. Tam potom nejenom ty objemy se můžou počítat, můžete počítat, zase to už bylo zmiňované vlastně i u těch vzdálenostních analýz, reálnou délku po povrchu, nikoli v planimetrickou délku, a stejně tak reálnou plochu, nikoli v 2D plochu. Tady je ještě připomínka s tou délkou. Tak, to byl cut and fill. A další jsou analýzy viditelnosti, kdy vy počítáte bod nebo nějakou skupinu bodů, ze kterých je vidět do okolí, a počítáte oblasti, které vidět jsou, to jsou ty zelené oblasti tady, a oblasti, které vidět nejsou, protože v tomhle případě tady je ještě nějaký hřeben, přes který není vidět. Tyto analýzy viditelnosti v pozměněné formě se používají velice často při výpočtu pokrytí nějakého území signálem, například mobilních telefonů. Musíte tam nahradit ten výpočet, který je založen čistě na přímé viditelnosti, musíte tam nahradit funkcí, jak se šíří ten signál. Ale princip je stejný. Tak, tvorba izočar vrstevnic, pokud je to digitální model reliéfu, může vypadat zbytečně, protože jsme si říkali, že ty vrstevnice většinou jsou na tom vstupu, ze kterého se ten digitální model reliéfu počítá. To samozřejmě platí, pokud pracujete s daty z nějakých topografických map, ale pokud získáte data třeba z laserového skenování, které jsme si zmiňovali, tak vstupem máte množinu bodů, nejprve vytvoříte tu plošnou reprezentaci a teprve z toho počítáte potom vrstevnice. Dál se to také může hodit k tomu, abyste pomocí těch vrstevnic ověřili, jakým způsobem můžete věřit té interpolační technice, kterou jste použili. Když jste vycházeli z vrstevnic, pak si vygenerujete vrstevnice, doporučuje se o půlku intervalu posunuté, a vidíte, když je proložíte s těmi původními vrstevnicemi, jak na sebe, oni nebudou sedět přímo na sobě, ale jakým způsobem, jestli jsou paralelní k těm původním vrstevnicím, a vidíte kvalitu toho vytvořeného DMR.
Můžete takovýmto způsobem třeba také zhustit nějaké vrstevnicové pole. Vezměte si, že máte 10-metrové vrstevnice a potřebujete 5-metrové, tak si uděláte z těch vrstevnic digitální model reliefu a potom si uděláte podrobnější vrstevnice například. Vrstevnice, které vám z toho vylezou, tak oni budou vždycky trošičku, no, nebudou kartograficky hezké k tomu, abyste vytvořili kartograficky správné vrstevnice, je musíte potom vyhladit. Je otázka, k čemu budete ty výstupy potřebovat, jestli pro kartografii nebo pro nějaké další analýzy. Protože tím kartografickým vyhlazováním samozřejmě zase vnášíte další nepřesnosti do toho, do té reprezentace reality. Takže to byly vrstevnice. Co dál se může počítat? Můžete generovat různé profily tras z bodu A do bodu B. Tady je to přímá trasa, ale samozřejmě to může být trasa, nějaká cyklotrasa, pěší trasa. Docela běžná věc už dneska na různých mapových portálech, že vám to vygeneruje profil trasy. Tady je to doplněno ještě o informaci o viditelnosti z těch míst, což je plus, ale není to nutně pro ten profil potřeba. Že? No, další, co můžete počítat, různá lokální minima, maxima, počítat, zda je daná část, DMR, nějaký svah, konvexní, konkávní, to jsou věci, které potom můžete využít v geomorfologii. Další speciální analýzy nad digitálním modelem reliefu jsou různé třeba atmosférické, hydrologické analýzy, ale tady, jak už jsem taky zmiňoval, většinou GIS slouží pouze pro přípravu dat a ta vlastní analýza se děje ve specializovaném softwaru a potom zase vizualizace v GIS. Kdybyste chtěli příklad takové hydrologické analýzy, tak tuším, tak 2005-2006 diplomová práce Wendy Šeblové se zabývala hydrologickými analýzami, kdy používala přesně tímto způsobem GIS. 3D vizualizace, potom pohled na digitální model reliefu z nějakého místa ve 3D prostoru, tak to jste určitě také už viděli, příkladem třeba ta Google Earth v ArcGISu. Můžete použít ArcScénu, ArcGlobe. Spíše se tady ale už bavíme o vizualizacích geografických dat, než o analýzách. I když zase i v tom 3D se mohou počítat další analýzy. Je třeba si uvědomit opět to omezení na 2,5D, kdy ta výška je funkcí polohových souřadnic, to znamená pro jedno místo na Zemi můžu mít pouze jednu výšku. Chci-li modelovat plně 3D záležitosti, třeba ta geologie, hydrologie, atmosféra, jak jsem zmiňoval, funguje to ve specializovaném softwaru. Další skupinou analýz jsou statistické analýzy a to je v podstatě další zpracování dat, které vám z toho GISu vypadnou. Nemáme prostor tady je probírat dopodrobna, ale doporučuji, pokud budete potřebovat nějakou statistickou metodu pro zpracování prostorových dat, existují skripta Pravděpodobnost a statistika od pana docenta Rajfa, který věnoval jednu kapitolu z těch skript speciálně analýzám, které se používají v geomatice, v geovědách. Tohle to pro nás tenkrát udělal, že tam tu kapitolu dopsal a je to velice dobrý zdroj pro to, jakým způsobem používat statistiku v GISu. Takže nemá cenu toto procházet, nebude to předmětem zkoušky, spíš jenom abyste tušili, kam se máte obrátit v momentě, kdy chcete GIS data nebo geografická data interpretovat statisticky. Další, s čím se můžete ještě potkat, jsou analýzy obrazů, ale zase tady odkážu na digitální průzkum Země, kde se v podstatě celý semestr zabývá mimo jiné i těmito analýzami obrazů.
Tady jenom ty základní filtrace, roztažení histogramu, vyrovnání jasu kontrastu a potom jsou tady různé metody klasifikace obrazů. Toto máte jenom pro přehled, zase není záležitost, která by byla zkoušena. Takže to je pro dnešek všechno. Já děkuji za pozornost.